Tady přijde ke slovu tady to právě, že to bude držet, nemusí se to mačkat. Možná, že bude třeba i rukavice. Samovýroba. Před časem. Nadrhel. Myslím to být moc blízko tady. Do toho možná mimo obraz klepnu dvě vajíčka. Můžeme pokračovat. Máme uvařeno. Můžeme jít stolovat. Zatím se dlouhoval čajík. To bez chleba. Kdo mi to nepřeje? Byla taková malá ukázka tady s vařičem. Tady jsem si pořídil zase jiná sada než běžně. A se nám tak o něm trošku něco řeknu. Já jsem si během těch bitev, nebo ty bitvy o to, který hráč je lepší, tak jsem si pořídil tady další sadu, takovou tradiční.
Já mám rád originály. A originál pro mě lihový vařič je Ranji, a budu říkat Ranji, jako to říkají cizinci, když se to píše Trangia. Říkají tomu Trangia, takže Trangia. Je to mini, Trangia mini. Je tam, já si tam ještě musím vzít ten. Obsahuje to tady tu misku 0,8 litru údajně, nevím, neměřil jsem to. Zase už lidi někteří říkali, že to asi není, nebo tak, nevím. Myslím si, že ví, co říkají, jestli to je až po okraji, nevím. Pro jednoho člověka naprosto postačující. Ten celý set stojí okolo, myslím, 700 a je to na Nordic Craft, myslím, ta prodej, já to potom dám do popisku. A podstatně je to, že obsahuje i tady vařič, jo, který sám o sobě se dá taky koupit samozřejmě, ale je to fajn, že máte vařič, který má tady tu uzavíratelnou, jsem zas bylo trošku líhu, já to teda stejně vypálím potom, protože já tomu moc nevěřím, protože vím proč, protože ty gumičky se vytahujou, já jsem právě stykem s tím líhem, ale ukážu to prostě, to bylo větší, spadlo, ukážu to jenom jak se to balí, protože je to trošičku podstatný v tom, že tady ta pánev má ten povrch teflonovej, prostě je to ten nepřipékající se, vidíte sami, že jsem to vytřel tím hygienickým, tím ručním, tou utěrkou takovou z domova jsem si vzal a je to prostě čistý a oni k tomu dávají takovou hmotu, protože když se to balí do sebe, tak se tam balí tady to takhle a tady to má rohy, to je jedna věc. A druhá věc, přibalovalo se k tomu i ty kleštičky, jste viděli, jak fungují, že se to podebere tady tím a tím se to přikraje a je to. Tuto jsem si tam dal, protože jsem to kdysi viděl, není to můj vejmysl, kdyby zase někdo šťoural, že jsem něco okopíroval, tak jsem to okopíroval, ale z cizího videa, kdysi jsem to viděl a vzpomněl jsem si, že to tam bylo. A já mám takovou věc, jo, to je tam kvůli tomu, že za prvý já to balím příborům, protože hned řeknu proč. Ono tady to, když si to dáte, jen si to bude vidět, nebude to vidět na kameru. To budu muset dělat ve vzduchu. Dávám si tam tady to, protože ty, jo, tady tu utěrku, protože tady ty rohy se mi dotýkají tady toho nepřilnavého povrchu, který se může odřít, i když je tam tady ta folie, není nic moc. Takže já to takhle zabalím do té utěrky. To je můj patent, to jsem nikde neviděl, ale určitě to lidi dělají. A tím pádem to mám chráněný proti těm rohům toho vařiče a pak to zaklapnu a je to zaklapnu. Já to tady takový jako dva protilehlí pro lisy a na tom rantlu to tady se to připálení nějaký už nic, dobrý, takže to odevřu, mám to tam a nebouchá mi to, i mi to tam jako drží poměrně pevně a je to cvaknutý, ale to je celá krása v tom, vařič váží pár deka, průměr to má 12, já nevím. To jsou takový detaily, který zase se třeba někdo bude běhat s měřítkem. Mně to je prostě jedno, já jsem si to koupil. Zjistil jsem podle těch parametrů, že by to mohlo pro jednoho člověka stačit. Stačí to, ještě to má takovou vychytávku, že tady ten prolis je, takže když to dáte na ty čtyři rohy toho závětříčka takového, tak to prostě nevandruje. Tuto to nemá teda, to bohužel se teda musí držet, protože jste viděli, že když potom se dělá něco takového,
což se na té pánvi dělá, že se míchá nebo tak, protože když budu dělat vodu jenom tak na pití, tak je to úplně jedno. Když není žádný strašný mráz nebo tak, je okolo něco nad nulou, je strašný vítr, ale já jsem si mohl říct, tak než jsem to umíchal, tak je to vlažný, ale není to tak teplý jako v tom nerezovém dvoustěným a to jsem jen tak odboču. Takže to je asi tak všechno. Tady jsem ukázal svůj příbor. Tady to mám strašně let, fakt to jsem vozil ještě do Rumunska. Tady to jsem si vyrobil. Toto jsem si teda nevyrobil, to jsem vytunil, že krsto vidět a sluníčko, jak to prosvítá, jak je to tenutí. Tohle jsem si vyrobil, někdo se zeptá na co nůž, než budu krájet někde jen tak prostě nějaký měkký jídlo, jako třeba tady to, já nevím, nějaký kuřecí maso nebo no, něco měkkého prostě, kde nemusím mít ostrý nůžkovej, tak tady to bohatě stačí. Jo. Je to napuštěno nějakým olejem, to je asi vidět, jak je to už takový oranžový. No a to je tak asi všechno, co jsem chtěl ukázat a já si budu zase hovět po svým, protože o tom to je ta příroda a nemá cenu si dělat zase nějaký, jak bych to řekl, no takový akademický debat, jako teďka byla o těch vařičích. Když to někoho baví, prosím, já nic neříkám. Já mám těch sad několik, jak jsem říkal, jsem s nima ze všema spokojená, každá hoří trošku jinak, každá hoří trošku jinak i díky počasí, protože dneska třeba je větrno, takže i když není nějaká strašná zima, zase prochladné ten kov, tuto je jiný kov, než je titan, než je jiný hliník, než je nerez a tak dále, takže takový prostě to srovnávání je trošičku zbytečný, si myslím, tak použiju slovo zbytečný, protože v té místnosti to hoří tak, jak to hoří, ale nezaručíte, že prostě ten materiál toho té nádoby třeba, nebo takže že nebo materiál toho vařiče, že se jinak nebude chovat, když bude venku, když zafouká, nebo když trošku přituhne a může to být, jak už jsem to říkal, může to být zavádějící v tom, že ten, který to vyhrál no, třeba v těch podmínkách domácích, tak to nemusí vyhrát v těch podmínkách venkovních. No. Takže to je tak asi všechno. A mám připraven nějaký zase recenze nožů, nebo fuj, co to říkám, recenze ne, představení, tuto taky bylo představení, to nebyla recenze, představení prostě to, co jsem si koupil za svý, tady jsem si koupil za svý nožejk Maxis Mamba, to je takovej, jako jsem měl ten velikánský, ten Goliáš, tak tuto je jeho vlastně kopie v menším, je to zajímavý tím, že to je vrství oceli jako laminovaný, to potom o tom natočím video. Takže a další věci ještě budou snad a to je tak asi všechno a mějte se hezky a nehádejme se, nemá to smysl, protože jak jsem říkal už, jak jsem citoval, že všichni jsme zelený krve, Mauglí řek jsme jedné krve, ty i já nebo Mauglím to bylo. Takže my bychom měli mít tu zelenou krev ne jako myslivci, ale jako lidi, kteří chodí do přírody a jinak bude sraz takových těch příznivců, co točí ty videa u Krakena někdy v dubnu. A dostali jsme pozvánky, já samozřejmě pokud budu živ a zdrav přijedu a ještě bude potom 2. nebo 3. to bych kecal sobotu března výstava a takový workshop a já nevím, co všechno tam bude v Plzni, v Černicích, myslím, že to bude, je to na Knife asi, už jsou tam přihlášeni nějaký nožíři, mělo by to být takový trošku proniknutí do těch výstav, aby na tom západě něco bylo, já jsem tam taky pozvaný jako takový asi kecal, tak se tam snad taky uvidíme a to už dneska opravdu všechno a držte se a přeju vám zdraví, protože to okolo nás padá teďka, až to není hezký. Se mějte a v dalšího videa nashledanou.